Momentálně se nacházíme v Brně ve Slatině při ulici Hříbská. No a za mnou můžete vidět bytový dům, ve kterém prodávám byt 3KK s terasou a parkovacím stáním. Pojďme se na něho společně podívat. Pokud se vám tento byt líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.